takové všimné, nebudu prozrazovat kolik, ale chtěl bych jim poděkovat a jestli byste byli tak hodní, zatleskat. Závod pomaličku budeme dávat dokupy, já myslím tak kolem půl třetí. Jo, tak aby věděli, kdo závodí, jo. Že mám vodníka. Ale kurva máme tady v cichu. Letadlo nás neuvidí. Nevím. Holky tady máš. Kdo se zvedne od stolu, je diskvalifikován a závod je ukončen. Kdo by ovšem chtěl skončit, přihlásí se, zavolá si na rozhodčí, ty ho odepíšou a může odejít. Tam se něco jde. Číslo 4. Domácí oborec. Robátko. A číslo 5. Kalvera. Majitel leku, krámu, všeho, co je kolem tady. Já si tam taky zasednu. Máme teda kořálku, rozhodčí tady máme. Ale nemám panáka. Láďa nemá panáka. Láďa nemá panáka. Láďa nemá panáka. Dobrý den, chlapi. Sundáme čepici, až máme to startovní číslo pěkně vidět, jo. Kalvero, vydrž, ještě chvíli, já vím, že si celý nedočkavej, ani ne, tak na ty párky, jako na tu kořálku. Máme, takže prosím vás, nejší soutěže, a začínáme start! A chceš lepší než já? Já budu, já ti to pustím. Takže prosím vás, pěkně, koukám, díral, protože mít nějakou zvláštní. Ne, Míra, tady vedle, Honík. Honík, ten má nějakou zvláštní taktiku, ty nám to ukáže v finále. Tam dejte si cenu, kolik chcete, ale prosím vás, kapesníky nemáme, nechtějte je po nás. Máte na to celou hodinu. Tady místní televize všechno zaznamenává, takže pokud by došlo k nějakému, že nebudou splňovány regule soutěže, není problém to všechno dohledat. Na což půjdešli párky? Malíček, jednička. Malíčko, půjdešli párky, nebude ho nějak vyřebat. Je vidět, že se nezabývá žádnou hořicí a jinýma pochutama. Počkej, ne, ten si dává kol, Nemáte nějaký párek? Tak můžeš jít Kdyby, kdyby náhodou někdo měl málo, máme tam půlmetrový klobásy, když taky přihřejeme. Samozřejmě tady diváci můžou jednotlivé soutěžící pozbuzovat. Nic takového není zakázáno. Mám na objednání dnes je Vivo, Lima... Jste hrobáci! Velký žlupy nemohli velké! Jono podkývá, no? Musel Jono naučit vás maďarsky, takže já vás naučím maďarsky, nejen tu do Maďaru. Takže jako, kdo umí maďarsky tady? Yeah.
prázdná. Ne, ne, neumí. Takže já vás naučím maďarský čísla, jo? Takže to bude první. Takže jako eč, kate, három, nič, öt, hot, het, jod, krát, tis, tisen, tisen, kate, tisen, három, tisen, nič, tisen, öt, tisen, hot. To je 16, že jo? Horizont, ten se nám trošku pláká. Tam dám tři čárky, že to umí být na centrálnu. Hojník má dva, Černoch tři, Tom dvě, Krča koukám, že má čtvrtou. No, to víc sundá dneska dopoledne, takže jako to se tak trošku umluvám. Jsem jenom na... Druhá, tři čárky, Boban, slabé dvě čárky, Bobané. V podstatě v případě nejvyšší zůstosti není problém. Budou párky, že jich bude nedostatek, ale dá se mi, že to v pohodě vyjde teda. No a jinak se podíváme, kolik nám uběhlo času z našeho závodu. Já ještě nechci dělat tu dvě, to nechci. Teď máte 15 minut za sebou, zhruba. Dneska večer tě dojdu nisto. Že něco jinak, musím odpět jít do horce domů. Tak si nechte místo. Málo honil v práci, ne? Jo? Málo honil v práci. Černov ten tady žere, ten tam zadělával díry sám. Ale je to 12. Zatím tomu se nevypadá. Nebojte se těch párků, že z nich nám slíbil, že nemusíte se bát, že by tam bylo něco špatného. Já mi jednak ujedný, jo? No, drž to na kraj a prosím, vidíte, že to Koupíte párek, pravda? To ještě všichni nevědí, že až to skončí, že konec je u kapličky a všichni jdou pěšky, jo. Já si myslím, že to je zpráva mylná, protože dostal jsem ze správných zdrojů zprávu, že všichni účastníci soutěže vyhrajou jízdu na kolotoči. Manželky jim připravují párkové menu na celý víkend.
Ten závod. Není všem dům konec, to můžete to vzít jako trénink jenom. Takže, jakmile bude vyhlášen konec soutěže, všechny nesnězené párky zůstanou ležet na stole, aby to porota mohla důkladně spočítat. Tady další favorit Hans. A další favorit je Chantal. Chantal bude větší favorit než Hans, jak ta kouká na výsledky. Ale každopádně mezi prvních pět se zřejmě umístí Horňák, Šanda, Hans. Pekčák a Malíček. Takže prosím vás pěkně, poslední 7 minut soutěže běží. Párek. Takže byl jsem, že ho pospodím. A uvidíme, co nám to další favorit Šandal. Takže posledních 6 minut soutěže. A tady koukáme, že Diego se nám do toho opřel. A už jim pomaličku šlape na paty. Už mám asi 17. Hej, jsi za 5 minut jeden s ním a super nepočítá, abych se zbytečně nezkudu. Jo, jo. Se nesmíš počítat. No, Jindro, nedívej se na ten svět tak skepticky. Koukám, že mi vyšlo na zachraňování, že by z toho dneska asi nic nebylo. Trošku polevil. Takže to vypadá, že zatím zhruba pět minut před koncem závodu je jasným favoritem Pepča. Myslím si, že Calvera si řekl, že už pláže bylo dost a Robátko nejspíš dostal chuť na cigáro. 32. párek. Ano, 32. párek. A Šanta ještě nedostávalo limitu 30 párků. Takže po zhruba asi 3 minutách zvonění budíku oznámí konec soutěže. Takže zeptám se tady Malíčka, jestli si nechá naložit ještě 5 kousků. Jsem realista. No, tak nevím teda. Takže prosím vás pěkně,
Pepča je jasný favorit a ten nám snědl 32 párků, což si myslím, že je docela slušná borce. Vzhledem k tomu, že párek jeden jako druhý váží přesně 5 deka, tak tento hoch nám zvládnul skoro půl párků. Sice se netváří moc veselé, a vítra ráno, až se mu trošku uleví. Říkal, že až pondělí. Prosím vás pěkně, ceny budou k nahlédnutí. Ale protože nechceme, aby nám na to srali mouchy, tak ještě chvíličku počkáme a ukážeme vám to až ještě před vyhlášením. Hlavně, že nikdo zatím nepoužil berhík, nevěžil na záchod. V tom je to, o čem tento závod měl být. Najít se s Mírou, první odstoupivší Hrbátko. Já byl první, co jsem odstoupil. Daj se prosím tě postav. Velký favorit to byl, ale bohužel. Zklamal. I favorit zklame, co naděláte. Čau hoky. Odpadlíkem. Calvera, Honza Calvera. Hodně ho je hezké, že se tohoto závodu zúčastnil. Prosím, postav se vedle Ládi. Ale počkej! 12. příčka. Horizon! Vole, ty to budeš podle času, ne podle sežraných bustů. Ale jsme rádi, že se aspoň na ty párky tež přihlásil. Ať pak se nebude ono co. Je v lesu luk a hájí vlk. Ano vám! Jsi 14? Já jsem chtěl být. Jo, tak vlastně, no. Důl bylo příště roku. Kouká po mně, říká si Hastrman, ale je to vodník Víra. Takový mladý kluky porazil. A je, Bore, dobré, no. Ale ještě bych mohl trénovat víc. Budu neboj, ale... Prej ho vydědil. Ještě pár všichni. Osmé místo. Máme dva závodníky. Grojáka a Bobana. Vyťa brůsto. A blížíme se teda na sedmé místo. Favorit všech favoritů. Zklamání! Míra Černoch! A teď je to pravý hrošekový. Snědl 17 párků, šesté místo, víte, kdo má šesté místo? A o jeden párek víc? Diego! Já se líbám tady. Danda! Hastiči zapojovali, jak to kdyby hořelo. Takže gratulujem taky medailu. Gratuluju teda. A další jiné místo. Opět dva závodníci. Záchranář, Horňák a Hans. Jedli 23 párků. Už mám párek rozdělat. A teď přestupujeme do vyšší série. To je vyšší séra. A začneme třetím místem. Na třetím místě 25 párky je Malíček. A půjde na stupně vítězů. Na pětku. Máme medaily. Na pětku. A zlatý korolek. A do toho. Třetí místo zůstává doma v Petřikovicích. A má ho Malíček. Medaily. No ještě do ruky, peníze. Oh,
Krumlova žijící v Kroměříži. 29 parku Kšanda. A vidíte to, postavičku jako laňka, ale šní toho jako prase. Medailičku, krásný dort, lahenku a nějaký ten peníz, dolar. Medaila. Parku. Pepča, první místo. A zase takové podívej na něj, vole. Tomu jsme teda, chlapi mají jiný dorty, on má zase také jiný dort, protože když je tolika masa, tak aby měl i něco sladkýho. Blahopřejem vítězi, hurá! Hurá! Já taky. Teďka už jo. Teď bych ještě cenu pro jednu holčičku, Elišku, ta nám tady pomáhala ráno, je to teda jenom hloupá stuha, ale s nápisem, tak buď ráda, že aspoň něco jste od nás dostala. Děkuji všem, že jste se zúčastnili tohoto prvního ročníku a za rok jedeme znova. Děkujeme, děkujeme.